Majstre, prosím vás, co nás zahrajete tady v tomto krásném kostelíčku ve Stockholmu? Teď Janáček, samozřejmě. Tady jsme tady také za Janáčkem dojeli do toho Stockholmu, že, pane doktore? Tak my jsme, myslím, jen to Janáček, děkuji Petře, jsme Janáčku tady. Aspoň na... Tak já ještě ukážu ten krásný kostel. A děkujeme, že nám tady dovolili aj zahrát. Jsme si aj pěkně povykládali. Je to nádhera. Dívejte na ty barány. Točím všechno na mobil. Zatím. Tak,